Litvakovy videohry pro celou rodinu. Všechno rozbiju! Já to spravím! Zavíráme, poslední hra, všichni ven! Přes 30 let dělal pořád to samé. Já jsem Raubíř Ralf. Už 30 let dělám to samé. To je těžký mít rád svou práci. Já to spravím. Když vás za to všichni nenávidí. Být kladnej hrdina musí být skvělý. Děkujem, Ralfe. Jako záporáci moc dobře víme, jak se cítíš. Já jsem Zangief, jsem záporák. Zangief. Ralfe, jsi záporák. Ale to neznamená, že jsi zlej chlap. Zangief, záporák. Zangief říkat, že nálepky nepůsobit štěstí. Dobrý, zlý. Musí milovat sám sebe. Ale já už nechci být ten zlej. Již brzy v kinech. Ralf opustil svou hru. Kde je ten Raubíř? Vítejte na herním hlavám. Nastupujte do hlavů do herních destinací. Nové sny. Odteď bude všechno jinak. Nové světy. Kde je Ralf? Vydržte, ptačí řeči jsem dlouho nemluvil. Ralf přešel do jinou zvíty. Tohle není pro tebe, kámo. Uvidíte příběh obyčejného chlápka, který touží po trošce uznání. Jak se jmenuješ? Raubíř Ralf. Proč máš tak děsuplný pazoury? Těžko říct, proč seš ty tak děsuplně otravná? Pozor, dámy, kočkování a pošťuchovaná končí. Když jsou videohry tak surový. Jsi bezděl? Snažím se být hodný. Snažím se být hodný. Vytvoříš se po mně. Vytvoříš se po mně. Jsi zlá a já se s tebou přestávám bavit. Já se s tebou přestávám bavit. Raubíř Ralf. Již brzy.